Já bych vás tady chtěl hrozně přivítat a poděkovat, že jste přišli. Naše přirozená volba pro ustanovení dílera v Banské Bystrici je Rado. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, ako Martin povedal, a to Přivítal na pódiu Martina Vichresta, což je dealer principal Harley Davidson Prešov, mimochodem. Mysleli sme niečo na pamiatku tohto dňa, takže Rado, preber si to, lebo je to ťažké.